Ej, my dva jsme dneska vytáhli auto z virtuálního světa, ze hry Forza Horizon 5, sem do reálního světa a rozvezeme vám tímhle autem jídlo. Pojďte se na něj podívat, pojďte se na něj podívat, Já mám říčák, pojď, budeš řídit. I like girls who earn a bunch, cook me up some lunch, and cook my book, she worked for Ernst & Young. And even if she is the perfect one, I'm gonna find emotional connections aren't worth the time. Pojď, Kamile, pojď! Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Kaž, kam to dáme? Sedej. Pojď. Ole. To se vleze, Kamile. Tak, dobrý. Pojď. Tak, pravá pět pod plynem. Pravá mám jet. No 100% mám jet. Mám se řídit tými pravidly. 100% Říkáš pravá, jedem leva. Tak jde levo. Pojď. Jedem, tyjo, máme toho dneska dost, takže bych na to šlápnul, bráko. Já se snažím. Tady levá. Levá? A hned zastavit. Pozor, tady v místní restauraci jsme si vyprosili čísla, protože týpek má prý narozeniny. Nevíme, kolik mu je. Jediný, co měli, byly dvě dvojky. Takže... Budeme doufat, že mu je 22. Budeme doufat, že je týpkovi prostě 22. Ahoj. Prosím tě, my jsme měli u té před domem a dovezli jsme ti jídlo. Budeme zpívat všichni, jo? Hlavně vy začnete. Čau, brácho. Hodně štěstí. Dělej zpěte. Zdraví. Hodně štěstí. Zdraví. Měj se hezky taky. Čau. Jedeme, Aloši. Počkej, co je? Počkej, tak tenhle týpek neměl ty narozky, tak to je jiný? No tak geniální, hele, my jsme nejlepší kurýři v Praze. Takže přátelé, rozumím tomu správně, že tahle ta holka má narozeniny. Kamile, zpíváš? Je ti to jasné? Ahoj, Sofie! Štěstí, zdraví! Hodně štěstí, zdraví! Nemáme svíčku, protože jsme jí dali nějakému cizímu týpkovi. Ale můžeš si něco přát a svoukni to. Počkej, přej si něco! Co jsi přála? Řekni to! Já vím, je to blbý tady před lidma, viď? Jo, měj se hezky. Ahoj. Papa, čau. Jedem dál, nakopni to. Stoj. Ahoj, Moniko. Ahoj. Tenhle ten týpek, ten jenom nese tašku. Lukáš. Moniko, máme tady pro tebe jídlo. Můžu ti ukázat i co to je. Máš ráda mexický? Mohli bychom tady spolu ochutnat, co ty na to? Je, to je zrovna tortilla. To se nevypadá nějak. A jak to světojí? Tady máš 14 dárček. My musíme zase valit, máme to hodně. Měj se krásně, ahoj. Startuj to, jedem. Ahoj Petře. Čau, ahoj. Prosím tě, dovezl jsem ti jídlo. Super. Tady, koukej, máš hlad? Jo. Pravý Mexiko a tady máš ještě něco od nás. Ahoj, díky. Skvělý. Hele, chci se svíst? Hele jo. Že jo? Pojď, pojď s náma. Mám řídit? Jo. Fakt? Tady kolečko, co? Kolečko, já nemám papíry. Ne? Dobře, no. Tak nás vez. Tak jo. Mám si vzít helmu, hoši, bude to divoké? Možná si to radši vem, ale on jezdí jako magor. Je to blázen. Tak to ty jsi s tím autem, co chce na
tam, tadadá. Tak jo, hele. Měj se hezky. Tak jo. Ještě není tady? Pojď, poběž, poběž, poběž. Prostě ahoj, prosím tě. Co je pro mě? Ježíš, ty seš hodnej. Nemáš záč. Výměnou teda dáme taky nějaký dáreček. Moc děkuju. Děkuji moc. To otevřem po cestě, ne? Klidně si dáme to. Si, no. No hele, samozřejmě to není všechno, tady tohleto. Vy jsi byl trošku zklamaný, kdyby si dostal jenom jídlo. Jelikož seš vlastně takový náš bonusovej poslední účastník dnešního dne. Já jsem zapomněl. To opravdu i překvapení, o který tady jde, je. Ne, to je tvoje, to je k tomu. Že to auto. Jo, tak jo, super. Že to auto no. Je tvoje. Jo, tak super, i ten telefon, jo. Ten telefon ne, ale aha. To auto. A můžu vyměnit? Hele, s tím autem musí dělat, co chceš. Dobře, to auto je celý tvoje, máš to tady od nás, od Xboxu. Je no, tvoje, na bus. Můžeš žít, vy to nějak. Tady kluci.